trochu to vypadá, že nám to tu naservírovala jak na stříbrném podnose. Vaše sestra už nežije. Neznám tu nikoho, kdo by ji neměl rád. Něco mi tady nesedí. Víte, koho měla? Co je tohle za otázky? Jestli ho nenajdete, tak si ho najdu sám. Já mám hrozný strach. Případ dvou sester. Premiéra detektivního filmu v neděli večer na Jedničce.